Novinky z elektronického sportu vám přináší Pizza Giuseppe. O level vyšší pizza. Sledujete novinky elektronického sportu. Špatnou zprávám pro všechny, kteří čekají, že FanFrPal bude konečně e-sport. Tak zatím furt nic, ale bude to dneska klasicky o CS-ku, o LOLku, o Fifě, bude tady host. Bude to dobrý, tak jdem na to. Jaké jsou šance Entropiku na světový šampionát? Kde budou hrát hvězdy z Dignitas? A co se stane, když podvádíte v CSGO? Sledujete novinky elektronického sportu a i dnešní díl je naším hostem Filip Štěrba, Head of eSport v CNC. Ahoj. Filipe, znovu ahoj. My jsme si v tom předchozím díle povídali hodně o Saska E-League, o tom, co chystáte, 4Games, chlubili jsme se, čísla, prize pooly. A mě by ale dneska zajímal trošku víc ten tvůj příběh a ty. Ty už si prozradil, že jsi velký gamer, že máš spálený rok života ve WoWku. Ve skutečnosti to budou tak 3 roky, ne? Já bych to nerozebíral, nezabrušoval. Prostě hodně, nezabrušoval bych. A tak Aliance nebo Horda? Horda, ne, prosím. Horda. Co, já jsem chodil samý hordáci, prostě tohle je slušný pořad, víte? Děkuji. prosím tě, kromě WoWka, co ještě si tak jako, zahraj si ještě i teď, a co si ještě hrál? Já jsem hrával fakt jako skoro jenom MMOčka, takže jsem hrával Lineage, hrávali jsme v Ion a prostě tady ty všechny jako podobný. Jasný. Diablo. Oka. Warcrafty klasický. Jo, a to už jsou takový ty boomer hry trošku, jasně. A tak já jsem začínal na Prince of Persia 1, že jo, to má nějaká 486. No jasně, jo. No, ale teď... To jako... nejseš boomer, to seš OG. Musíš to prostě dávat takhle, špatně. Přesně. OG. Dobre, dobre. Protože boomer to zní jako, že seš důchodce, ale OG seš prostě, chápeš, klasik. To seš jako legenda nebo něco takovýho. Strašně. OK, hele, a teď už si vlastně nemám skoro vůbec čas zahrát. Já bych strašně rád, ale jako ne, já mám spoustu prací, já nedělám jenom CNCčko ještě ke všemu, takže je to taky komplikovaný. OK, no a jak jsi se dostal ale k e-sportu, mi teda řekni. Tvůj příběh, jak najednou kluk z Hordy prostě je head of e-sport v CNC. Jo. Jednom z největších mediálních domů v Česku. Jo, no já jsem asi 12 let šéfem IT a organizačního oddělení v jedné politické straně. Mm-hmm. A na jedné kampani jsem se potkal s Petrem Andrýskem, který má Social Sharks a dělá Mad Monk. Jasný. A tak nějak jsme si padli do noty a říkáme, ty vole, kdybys chtěl něco dělat, tak mě by to vlastně s tebou bavilo. A on se asi za půl roku na to ozval, že by jako něco chtěl dělat, a že musíme myslet co. Tak jsme chvilku vymýšleli, zkoušeli jsme nějaký ptákoviny a nakonec jsme skončili u toho, že jsme se dali dokupy s klukama z Brute a vymýšleli jsme e-sportový tým a nějaký ptákoviny kolem toho season launche a takové jako hezké věci. No a postupem času nás jako tím, jak ještě tam byl Mad Monk, tak jsme dělali i další věci, tak vlastně ten byl to takový defokus, takže se vlastně dohodlo, že Brute jako takový se osamostatnil a kluci se Semtexu a Skopoli si to vzali pod sebe. Jasně. Já jsem chvíli zůstal v Mad Monku ještě a pak to se to přehouplo, že jsem si založil vlastně Agošku na produkční věci, videa a tak. A ještě tu a tam jsem pro někoho takhle dělal něco pro Riot a tak dál. Jasně. A od toho vlastně to vzniklo, že nějak jsem se dostal k CEO CNCčka a že tam někoho hledají a vlastně jsme si taky padli do noty, že to je takový sympaťák a od té doby tam jsem. Ne? Entropik si o víkendu připsal obří úspěch v podobě triumfu na PCS 6, největší evropské soutěži. Tato sestava se tak právoplatně může nazývat nejlepším celkem v Evropě. Získal totiž titul mistru Evropy a také si ukrojil největší část prize poolu. Hráči si odnáší necelého 1,5 milionu korun. Sestava české organizace udržela vedení o 18 bodů před NLT, kteří tak po roce přišli o svou evropskou neporazitelnost v nejvyšších soutěžích. Skate i Thunder předvedli v druhém týmu z hlediska bodů lepší výkon a v konečném pořadí skončili za sebou na 9. a 10. místě. To znamená důležité body a reálnou naději na světový šampionát. Dalším důležitým eventem je Glut, kterého bychom se měli dočkat v červenci. Projekt eRepre v pondělí na svých sociálních sítích avizoval příchod dvou nových tváří, které rozšíří dosavadní tříčlenou reprezentaci. V úterý podvečer jsme se dočkali prvního oznámeného hráče. Stává se jim Dominik Seron Čermák z týmu Sampy.
Projekt E-Repre začátkem týdne oznámil chystanou nominaci dvou nových tváří, které rozšíří dosavadní tříčlenou reprezentaci. V úterý podvečer jsme se dočkali prvního oznámeného hráče, zástupce týmu Sampy, a o den později ho doplnil člen Entropiku. Druhou novou tvář české FIFA E-reprezentace jsme poznali ve středu podvečer. Mezi nejžhavější kandidáty se řadili hráči týmu Entropik a právě jeden z nich je skutečně novou posilou nároďáku. 5 hráčů reprezentace, 5 různých klubů. Tomu říkáme různorodost. Řeč je samozřejmě o Mariu Marioso 99 Gumbreštovi, který se v průběhu let vypracoval mezi stálice domácí špičky a nominace je tak pro něj zaslouženou sladkou odměnou. Dalším týmem, který se dokázal probojovat do uzavřené kvalifikace na Tipsport CSGO Online, jsou Dark Tigers. Ti prošli snadno kvalifikací. V prvním kole playoff narazili Tigři na mix Male, Pipi, Vzdy, Fici. 16-9. V dalším kole porazili Orde Samurai, se skládaný ze zkušených hráčů scény, 16-5, a ve finále si poradili i s týmem Moops. Enterprise se po předchozích odchodech museli již po několikáté v letošním roce poohlédnout po nových tvářích do své dnes už mezinárodní soupisky. Na koho nakonec ukázali? Matěj Stinks Štorek byl po odchodu s tým Narcis bez angažmá, od československé dvojky ale dostal životní šanci. V síti Enterprise uvízl také David Harn Benchev, jehož budou fanoušci moc dobře znát z angažmá týmu Fiend na konci loňského roku 17. nejlepšího týmu světa. Od té doby tam seš. Jak ty vnímáš ty změny v tom e-sportu a vnímáš to tak, že ta pandemie byla fakt jako zlomová věc, protože hodně se o tom mluví, že lidi zůstali zavření doma, začali třeba hrát, vrátili se k hraní, že najednou tam byl chvilku ten čas, hejbali tam někde tou myškou a předstírali, že jsou někde jako v práci na tom home office a ve skutečnosti tam jako frčeli. Tak bylo to nějak poznat jako, nebo za tebe máš pocit, že tohle to je, že to byl fakt ten zlom, a nebo by se to stalo tak jako tak, že by ten e-sport prostě narostl? Já si myslím, že to nebyl zlom. Já si myslím, že by ten e-sport tak jako tak narostl, ale asi ne takhle rychle. Uh-huh. Jo. Ty čísla samozřejmě prostě byly dobrý, díky tomu, že prostě ten e-sport vůbec tím ovlivněný byt v pozovkách nemusel, až když se teda nebavíme o offline akcích. Tak ten online fungoval a jako frčel, no. Takže a ty lidi pak už ani jako neměli na co moc koukat, ona když jako za 2 měsíce jako skoukneš celý Netflix, tak co máš dělat, že? Jasný. Jak se na e-sport dívají v CNCčku? Je to jako něco, co už se tam za ty 3 roky totálně jako etablovalo, že když přijdeš do té E15 a řekneš, hele, my bychom trošku potřebovali ten e-sport, tak až řekne, jo, super, já jsem o tom slyšel, to je skvělý téma, to mě jako zajímá. A nebo tam sedí ještě někde v těch redakcích nějaký ty boomři, hele, nějaký děcka, co hrajou hry, že Filipe, jako, a musíme. No, jak kde, ale ne, jako my tam teď chystáme právě i, my jsme tam chvilku ještě s kolegou vlastně v CNCčku a chystáme tam právě jeden takový gaming night, kde vlastně celý barák zkusíme nahat ke kompu, nějaký pivo, nějaká pizza, aby jako jsme trochu osekali rohy a ukážeme jim vlastně, co to znamená, že to nemusí být vyloženě špatný. Ono už jako v historii, e-sport je v pohodě, tam prostě mají tu zkušenost s FIFA a tak dále a jako tam to znají, tam to provázání je velký. Teď jsme navazovali právě spolupráce s FOMem, Hey FOMO, ale E15 jako Reflex taky samozřejmě, tam to znají spíš jako z pohledu streamerů, tam to jako pro ně je zajímavý. Ale overall teď napříč celým tím barákem a všema redakcima už jsme si udělali kolečko a se všemu jsme dohodli, že vlastně když budou mít témata, které budou vhodné pro jejich redakci, tak nám to pomůžou jakoby protlačit. Jasně. Ty tvoje cíle jako Head of eSport CMC jsou vlastně jaký přesně? Tak aby jsme zůstali pořád jako jednička na trhu, což letos bude taky obtížný, ale ne, tak jako máme samozřejmě několik věcí rozjetých, co by nám to mělo pomoct. Ale overall mě jde o to, aby prostě celá ta komunita se zvedala a šlo to tak jako hezky všechno nahoru, protože když prostě půjdou týmy nahoru, tak půjdou organizátoři nahoru a pak zase zpátky a ono to prostě jako celý, že jo. Takže tam nejde o to jako se předhánět s někým, ale aby to celý šlo prostě jako celek nahoru. Po necelých 30 letech skončí příběh EA Sports FIFA. Legendární fotbalová pařba obleče v roce 2023 nový kabát EA Sports FC. Důvodem je ukončení spolupráce mezi herním vývojářem EA Sports a asociací FIFA. Změna by měla nastat v červenci 2023. Další velká éra je u konce. Švédové z ikonické sestavy Ninjas in Pyjamas před 2 lety přestoupili do Dignitas, kde se snažili zanechat ještě jednu stopu na nejvyšší úrovni. Major však byl nedosažitelný a po posledním zklamání přichází rozchod. Vedení oblíbené organizace nabídlo celou základní pětici na prodej. Za námi je úvod druhé fáze regionální ligy VRL Surge. Výsledky? Velmi překvapivé. V soutěži zatím dominují nováčci z Diamant eSports, kteří zaskočili všechny diváky svým umem.
České sestavy musí naopak ještě vypilovat svou taktiku. Enterprise si při své premiéře poradili na výbornou a polskou sestavu Tenstar obrali o důležitý zápas. Entropic čelili NOM eSports, kde s polskými spoluhráči figuruje také Czech Hitch. NOM šli do zápasu jako favorité a to také potvrdili poměrně jasně 13-7, čemuž pomohl významně právě Hitch, který má druhé nejlepší KDA z celé ligy. 17-letá hvězda G2 Ilya Monisi Osipov hodila v zápase s Imperial velmi zajímavý smoke, který pro mladíka v kombinaci s jiným vytvořil perfektní otvor na pozorování midu. Vlna reakcí o možném zneužití chyby hry na sebe nenechala čekat. Podle vyjádření samotného Manisiho na Twitteru šlo ale o něco, co probrali s administrátory a bylo to povoleno. Challenger fáze belgické PGL Majoru je u konce. V posledním kole šlo úplně o všechno. Ze 600 týmů mohli jít dál do Legends jen 3 nejlepší. Poprvé v historii organizace se do TOP 16 nedostali Astralis. Skvělý příběh naopak stále píší Bad News Eagles. Dál jdou i Imperial. Astralis v rozhodujícím souboji z Liquid nezačali dobře. Američané brzy na první mapě Vertigo odskočili do vedení 7-1. Ačkoliv pak BlameF svůj tým přiblížil na dostřel, po změně stran pak dokonce do vedení, Liquid si svůj pick nenechali ujít. Vyhráli 6 kol v řadě a ve strhujícím finiši pak celkově 16-14. Ancient začal podobně, Dánové nejdříve nepodchytili začátek, aby pak své soupeře dokázali dotáhnout. Když se dostali do vedení 12-9, vypadalo to na třetí mapu. Jenže to Liquid nehodlali připustit. Rozjeli skvostný comeback, soupeři darovali jen jedno kolo a pro šok se zajistili 17. účast v TOP 16 Majoru, což se povedlo už jenom Petrovi Dupree Rasmussenovi. Astralis se do Legends neprobojovali vůbec poprvé. Jak se rozhodujete o tom, co třeba jako přidat nebo nepřidat? Protože pořád jsou tam třeba Rocket League, je tam já nevím, prostě Trackmania, je tam pořád ještě Hearthstone, i když to už všichni tam jakože ho, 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 to už jako si myslím, že spousta lidí pohřbilo, ale pořád tam jsou ještě tituly, kam se dá přidat. Je tam třeba NHLko, který jo, nejsou tam až takový prize money, ale zase, tak jako je FIFA oblíbená, tak by se mohlo stát, že by mohl být oblíbený hokej, že zase tam jako nějaký to propojení hokej je v Česku populární, tak jak se třeba rozhodujete o tomhle tom, která ta hra stojí za to a že do toho půjdete a zařadíte třeba do nějakého toho svého kapu, ligy nebo cokoliv. Tak tam jsou jako asi dvě, tři věci, jak k tomu může přistoupit. My většinou řešíme to, aby tam byla nějaká komunita, mělo to nějaké čísla, protože bez těch diváků to nemá vlastně smysl dělat, jakože bychom si udělali kap ve Vovku, to jsem kdysi dávno zkoušel, ale asi to neplatne. Ale to je jedna věc, aby to mělo čísla, a nebo si říct, jak, co funguje ve světě, a teoreticky se pokusit tu komunitu tady začít na tom tvořit. Jo. Ale jde o to, že samozřejmě jsme e-sportové záležitosti, takže potřebujeme, aby ty týmy pak měly tendenci si ty rostry brát pod sebe, ty profesionální týmy. Protože prostě když máš partu kluků, který vlastně si to poskládají a za 2 týdny ti rozpadnou, protože se pohádali o to, že ten má jako větší elo a tohle, jasný. Tak to taky nechceš. Takže aby se tam držela trochu ta míra profesionality i z toho, i od těch hráčů. Ve chvíli, kdy my tohle to točíme, on je to vždycky trošku podvod, než se to jako sestříhá videa a tak, tak ale aktuálně se hraje Major v Antwerpách, tak sleduješ třeba, koukáš na to? Tak nějak jo, protože ho produkujeme pro Českou republiku my, takže jo, no. Jo, vlastně dokonce tam právě s klukama máme koupenou licenci, děláme český recast a už i RMR-ko jsme dělali a teď vlastně děláme PGL-ko a budeme dělat i to finále. Takže se těšíš. Takže to vlastně musíš sledovat. A kontroluješ jako všechny ty streamy, koukáš na to a píšeš tam potom nějaký feedback, že hele kluci jako dobrý, kástři ok, ale tady nějaká chyba, takhle bych si to představoval. Tak jsi takový ten jako pedant, že jedeš? Já jsem takový tech guy, takže já jsem to tam všechno nastavoval a teď tam mám jenom kluky, co to stříhají, že jo. Takže ne, když se tam jako něco podělá, tak samozřejmě tam občas přiběhnu a jdu s tím pomoct. Takže nás tam jako není jako 30, že jo, takže jasný. To prostě jo, musíme si poradit. Ty jsi říkal, že vás moc není, ale zároveň e-sport pořád roste. A já se tady někdy ptám mých hostů, jestli jako kde by se lidi jako mohli zapojit do e-sportu, protože už to není jenom o tom, jako chci být hráč, tak jako trénujte děcka, pojďte do toho, ale najednou se tam otvírají dveře přesně pro lidi, kteří jsou třeba v tom managementu, dělají content. Tak jak jste na tom vy? Třeba nabíráte, že ano, kdyby nás někdo sledoval, kdo já nevím, chce třeba jako brigádu nebo job v e-sportu, že by si řekl, hele, to CNC, o tom jsem neslyšel, ale aha, oni dělají to Saska i League, tak že bych Filipovi pomohl zapojit nějaký kabel, nebo taky mám vrtačku. Vrtačky asi nepotřebuju, to si odběru sám. Ale jo, jasně, kdyby jako někdo měl chuť, tak vlastně jak věci, co se týče soušlu, komunity, kreativní věci, co se týče videí a takhle, jako cokoliv vlastně jsem open, kdyby jako někoho bavilo, tak budem rádi, když by se někdo ozval a můžeme něco spolu zkusit vymyslet. Jo, je vždycky fajn jako zkoušet nové věci. No, a nějaký sympatický moderátorky třeba nehledáte? No, to je dobrý, vymyslíme. Vymyslíme. No, Filipe, ty se mi líbíš. Díky, že jsi byl dneska naším hostem. Moc děkuju. No, a vy ještě koukejte, čau.
Nedávno jsme vás informovali o tom, že e-sportová komise pro integritu v rámci nové vlny zákazů zjišťuje všechny nechvalné typy takzvaného coaching bugu. Za jeden z nejzávažnějších označila případ, kdy trenér doslova létal po celé mapě a předával svým svěřencům veškeré informace o poloze nepřátel. Neuplynul ani týden a tento problém se projevil přímo v živém vysílání. David Norbert Danielian je hráč reprezentující organizaci K23. V oblibě má kromě profesionálního hraní i vysílání na platformě Twitch. Nedávno se rozhodl předat svým divákům zápasy v rámci kvalifikace na ESEA Cash Cup, což se však paradoxně stalo osudným trenérovi One Shot, Nikita Lozdiv Babalikovi. Lozdiv se neštítil vůbec ničeho, létání po celé mapě a předávání informací svým zvýhodněným spoluhráčům tak nebylo nic neobvyklého. Jelikož je Norbert známý hráč s poměrně velkým dosahem, trenér se asi se svojí kariérou může rozloučit. Zvláště když ESIC před nedávnem oznámilo, že zejména létání po mapě bude nekompromisně trestat. No tak když mi to s Filipem nevíde a nevezmou mě jako moderátorku do CNC, tak vždycky můžu prej zametat tady v reloadu. No, tak. Bůh, hezká uklízečka, ne? A to tady možná i přeleštím.